Vítam vás pri našom ďalšom podcaste. Zdraví vás úderná dvojica Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a vítam medzi nami aj Michala Sadílka. Ahoj. Ahoj. Ty, čo Michala nepoznáte, tak je to profesionálny futbalista, hrajúci v Holandsku, konkrétne za PSV, má 21 rokov, aktuálne nastupuje pravidelne v A-tíme, v 19-ke robil kapitána, rovnako tak v českej reprezentácii, zahral si v Lige majstrov, ale aj v Európskej lige a taktiež bol vyhlásený dvakrát najlepším mladším a dvakrát najlepším starším dorastencom v Česku. Takže my sme veľmi radi, že tu dnes máme ďalšieho cenného hostia, takže Michal, povedz nám, ako aktuálne tráviš dni. Tak v první řadě děkuji za pozvání a v aktuální době jsem momentálně v České republice. Máme volno a připravuji se na nadcházející sezónu. Takže jsi aktuálně v Česku a odkedy jsi vlastně v České republice? 10. června jsme měli poslední trénink, následně jsem odcestoval do Česka a 19. července se vracím zpátky. A ako vyzeral tvoj deň počas karantény? Tak zažil som tu prísnou karanténu i 14 dní opravdu doma bez vycházek, takže bylo to složité. Měl som malé rotoped doma i menší zahradu, takže som to trávil většinou, že som si zakopal občas přítelkyní nebo som si zajezdil na rotopedu a různé cviky. A naučila ťa niečo takáto situácia, možno ani nie z futbalového, ale z nejakého osobného hľadiska? To určite. Myslím, že každý človek si začal vážiť víc vecí, na ktoré proste občas zapomínal, nebo mu to prišlo ako samozrejmosť. A teď v tej dobe, proste, ktorú sme prožili, tak že jo, museli jsme být zavření doma s rodinou. Potom, když se začaly znovu ty věci obnovovat, tak člověk mohl chodit do práce, začal si zase toho víc vážit. Pro mě to samé, když jsem mohl na hřiště po dlouhé době, tak prostě to byl nejlepší pocit, co jsem zažil v té složité situaci. Vlastně v Holandsku je to tak, že vlastně futbal tam skončil, možno trošku predčasne. Keď pozrieme sa na to, že proste v Taliansku bola tá situácia v Európe úplne najhoršia a aj napriek tomu sa tam séria odštartovala, v Holandsku to až také strašné nebolo, sezóna skončila. Ako sa na to pozeráš ty, po prípade aj tvoji spoluhráči, ak si s nimi v kontakte? Myslím, že to bolo docela predčasné, i kabina si to u nás myslí. Škoda, proste, že sa to rozhodnutí udělalo už někdy v dubnu. Kdyby se možná o trošku díl počkalo, tak si myslím, že ta sezona se mohla v klidu dohrát, protože třeba například v Německu sezona normálně pokračuje. Ale prostě to je rozhodnutí těch nejvyšších v Holandsku a tam my nevidíme, co se tam děje za zavřenýma dveřma. Hele, a bylo to rozhodnutí jakoby vedení ligy, a nebo to přímo nařídila vláda, že jako musí skončit liga? Vedení ligy, ale nepomohlo tomu to, že vláda vlastně zakázala všechny ty společenské události do konce srpna, takže to nemělo ani smysl. A jo, ok. Takže ono to vlastně ani nešlo, ne? Ve finále pokud... Ne, vláda... A už je známý aj restart ligy? Jako nějaký dátum? Ano, včera jsem o tom četl 11. září, což je po první repre přestávce. Září to je september, 9. měsíc pre slovenských. Okej, pojď ty. Hele, asi Holandsko jakoby, nebo karanténu a tak máme vyřešenou. Já bych se vrátil trochu na začátek, protože ty jsi začínal ve Slovácku a už vlastně v 16 letech jsi šel do Holandska, tak... Jak si na to celý vzpomínáš a co tě vlastně dovedlo k tomu, že jsi šel do Holandska nebo celkově jako do zahraničí už takhle mladej? Tak vždycky to byl můj sen, když prostě mladý kluk sleduje Ligu mistrů v televizi, tak zjíždí prostě k těm největším hráčům. A můj sen byl si například tuhle soutěž zahrát.
a když ta možnost pak ve 14. byla jet poprvé na stáž do PSV, tak prostě jsem byl nadšený a chtěl jsem udělat maximum pro to, abych je tam zaujal a aby mě třeba sledovali dál a v 16. mě třeba koupili. Což se potom jako stalo a byl jsem na to připravený, měl jsem doučování z angličtiny. Hele, a jak se tam bavíte? Bavíte se tam anglicky? V mládeži byl docela, měl jsem štěstí, že jsem vlastně přišel do mládeže, protože tam je tlak na ty zahraniční hráče, aby se učili holandštinu. Aha. Takže jsem se naučil holandštinu a prostě byl to lepší, než kdybych přišel do Ačka, protože tam je to pak složitější s těma hodinama. OK. Takže bavíte se, protože ty si říkal, že jsi učil anglicky, ale bavili, když jsi přišel vlastně do kabiny, tak primárně po vás chtěli, abyste se bavili holandsky nebo anglicky? Tak ze začátku, když člověk přijde, tak neví nic, že jo, z holandštiny, no, jasný. Ale postupem času, jak pořád s těma hráčema v kabině nebo mimo kabinu, tak to vnímá víc a víc. A i ty hodiny nám pomohly a vlastně ty fotbalové slovíčka byly ty první, což je základ pro fotbalistu. Následně přišly ty slovíčka jiné z osobního života. Okay, je, to, je to nějaký náročný jazyk, protože já jsem v Holandsku 2 měsíce pracoval a mně to přišel jako nějaký mix angličtiny a němčiny. No a ještě trošku francouzštiny. Je to takový mix. A bylo to složitý? Jo, to jo, to určitě. Okay. Já si pamätám iba slovíčko herhal, alebo nějak tak to bylo, že opakuj, alebo jo, zopakuj. Jo. To si pamätám, no. A okay. Hele, a ty když si vlastně teda přestupoval, tak jak to celý probíhalo? Protože my už, když jsme se bavili vlastně mimo kameru, tak ty si říkal, že jsi tam nešel úplně napřímo, ale že to bylo nějak v rámci hostování, tak jestli to můžeš i lidem trochu víc upřesnit, jak vlastně si se dostal z toho Slovácka v těch 16 letech teda přímo do PSV. A jestli jsi byl ještě v nějakých jiných klubech na nějaký stáži? Ano, byl jsem v Holandsku ještě v Twente Enschede a ve Feyenoordu Rotterdam. A potom v Německu ve Stuttgartu a v Itálii v Juventusu Turin. A ten přestup zešel tak, že v 16. jsme měli mezinárodní turnaj v Maďarsku s reprezentací do 17 let. Ten turnaj jsme vyhráli, byli tam i skauti z PSV a hned po tom turnaji se ozvali manažerovi, že by mě chtěli pozvat na stáž nebo na testy. Takže jsem dojel z turnaje, za 2 dny jsem odletěl do PSV. Ta stáž prostě, nebo ty testy probíhaly fakt dobře. A to ti bylo kolik? To mi bylo 16. Jo, OK. Hráli jsme i zápas proti Anderlechtu, vyhráli jsme ho. Podle mě jsem ten zápas odehrál solidně. A už se řešily všechny podmínky, jak to bude se školou a tak dále. Následně PSV se dozvědělo výkupní klauzuly ve smlouvě. A trošku z toho chtěli vycouvat. Takže jsem byl zklamaný. A ono to už si měl jakoby vlastně v nějakých 15-16 letech už to bylo tak, že se Slováckem si měl normálně smlouvu, ve který si měl jako výkupní klauzuly. Myslíš, že to bylo jako standardní i u ostatních spoluhráčů, nebo jsi měl takový jakože, dejme tomu, nevím jestli horší nebo lepší, ale prostě díky tomu, že si v tom Slovácku vynikal, tak si měl jako jeden z mála klauzuly, nebo si myslíš, že to tam měla jako většina toho týmu? To si myslím, že ne. Já jsem měl akorát výhodu v tom, že vlastně mám bráchu, který je o 3 roky starší, tak jezdil do zahraničí na testy. A jeden klub ho fakt opravdu chtěl a nakonec to ztroskotalo na tom, že tu výkupní klauzuli neměl. A klub si říkal, čím dál tím víc peněz. Takže to byla docela jako výhoda, no. Jo, a kvůli tomu, co se stalo teda bráchovi, tak ty jsi do té smlouvy řekl o výkupní klauzuli, že ji tam chceš v té smlouvě. Nebo manažer no, to řekl. Ne,
Jo, přesně, přesně, manažer. OK, chápu. Dobrý. To je i tak možná takový, jakoby víš, pro další mladý kluky, to teďka myslím. Že v momentě, kdy mají třeba zájem jít do zahraničí, tak tohle může být jedna jako z důležitých věcí, kdy můžou si říct o něco takového. Protože já si myslím, že pro klub je to podle mě jako zase reálný to tam dát i pro ty mladý kluky, aby je potom mohli pustit dál a aby jim třeba tohle nezavřelo cestu do toho zahraničí. Ale pokračuj. Jo, tak asi je to pravda, určitě, určitě je to výhoda. No Ale nakoniec to a bol pak. vlastne aj problém. Prepáč, že keď do toho skáčem, nie? No, nakonec to bol problém, že sa im to Moc. zdálo asi víc, než si predstavovali. A tak som odjížděl z těch testů s pocitem, že to možná nedopadne. Naštěstí PSV mě chtělo fakt tak zkusit, nebo chtělo mi vyzkoušet v tom tréninkovém cyklu a v těch zápasech na další dobu. Tak se domluvilo hostování s obcí a asi po půl roce mě vlastně tu obci stvrdili a mohl jsem se stát hráčem PSV. Jo, jenom já k tomu doplním, to bylo roční hostování s tím, že po sezóně se měli rozhodnout, jestli tě vemou a vzali tě už po půl roce, jestli to říkám správně. Jo, OK. přesně tak. Čo sa Mhm. týka Holandska, tak oni sú známi tým, že vlastne dávajú šancu aj mladým futbalistom. Bol to ten fakt, ktorý zohral úlohu, alebo prečo práve PSV? Bolo to kvôli tomu, že chceli vyplatiť tú klauzulu, alebo si reálne rozmýšľal ešte nad inými klubmi? Ne, to určitě ne. Už ve 14, když jsem tam byl poprvé, tak PSV prostě zanechalo takový dojem, že je to fakt rodinný klub. Trošku podobný Slovácku, i když to zázemí je tam větší. Ale chovali se prostě ke mně na těch testech jako k vlastnímu. Takže to mě přimělo i k tomu, že kdyby ta šance byla tam jít, tak bych tam zamířil. Takže ty si bol vlastne do 16. v Slovácku, potom si bol, teraz vlastne si ešte doteraz v PSV. Dá sa vlastne porovnávať tá akadémia medzi týmito dvoma klubmi, darmo PSV, proste čo týka práce s futbalovou mládežou na tom výborne, ako je na tom Slovácko v porovnaní s PSV. Čo týka možno nejakého zázemia, trénovania, práce s mládežou a tak ďalej. Myslím si, že trenéři ve Slovácku jsou kvalifikovaní a mají prostě ty nejvyšší licence. Jsou to mladí trenéři, občas i bývalí hráči, takže se zajímají o ty nejnovější trendy. V PSV je větší konkurence, logicky, protože si můžou stahovat hráče z celé Evropy nebo i světa, jsou tu hráči z Jižní Ameriky. Ale to Slovácko mi naučilo prostě, abych na sobě pracoval bez ohledu na ty okolnosti. A to mě pomohlo pak v PSV, že jsem nebyl takový rozmazlený a prostě chtěl bojovat za každé situace. Hele, ty jsi tam říkal, že někteří trenéři jsou i bývalí hráči. Tak jakou to má váhu, ať už pro tebe, nebo i tak, co jsi odpozoroval pro spoluhráče, když tvůj trenér hrál fotbal na nějaký úrovni? Myslíš si, že to pomáhá? Anebo pokud ten trenér jako je kvalitní, tak je úplně jedno, že fotbal nehrál? Pro tebe jako hráče, jakože čistě z tvýho pohledu a případně jako jak to třeba vnímají spoluhráči, co víš jako z kabiny. A nemyslím to teďka nějak konkrétně, víš, ale spíš jako obecně. Tak když budu mluvit za sebe, tak mám radši, když mám trenéra, který něco dokázal ve fotbalové kariéře a vím, že má prostě osobní zkušenosti s tím fotbalem na nejvyšší úrovni. Prostě když se vám nepodaří zápas a prostě nedaří se vám, tak i ten nejlepší trenér z papíru, tak nebude vám rozumět, jak se přesně cítíte. I když myslím, jako, že si člověk, ten trenér je tak na tom dobře mentálně, že dokáže vidět hráči do hlavy, tak jako klobouk dolů. Ale myslím, že hráč a trenér v jednom je ta nejlepší kombinace, co může být. OK. Můžeš pokračovat, Vilko.
Čo je vlastne ešte o tebe známe, tak ty si bol vlastne kapitánom jednak 19-ky PSV a jednak českej reprezentácie do 19 rokov. Považuješ sa za lídra v kabíne? Tak som hráč, ktorý hodne mluví na hřišti. V kabíne som trochu tichý, ale proste, když sa nieco deje, tak dokážu nieco říct. A prostě asi to tak i hráči vycítili, že na tom hřišti odevzdám maximum pro ten tým a že se na mě můžou spolehnout a z toho vzešlo i to, že jsem se stal v jednom roce kapitánem PSV a kapitánem repra do 19 let. Aké to bolo akože šéfovať kabíne v PSV? Darmo, ako určite tam je asi najviac Holandianov, ale ste tam nejaký mix. Aké to bolo? Ako ťa brali spoluhráči? Ako cudzinca, ktorý im šéfuje? Tak pro mě to bylo něco nečekaného, protože jsem tam byl 2 roky a po dvou letech jsem byl zvolen kapitánem juniorky PSV, což prostě o čem jsem ani nesněl. Takže to byl velký tlak na mě, si myslím, a jsem tak cítil, ale zároveň velká čest, protože PSV je prostě evropský velký klub a bral jsem to tak, že prostě teď je na mě, abych ukázal i ty jiné vlastnosti, než jsem prokazoval. A býváš aj tvrdý na spoluhráčov? občas jo, když se nedaří, tak prostě dokáží zařvat v kabině a dokáží i říct nějaké sprosté slovíčko. Hele, jenom ještě k tomu, k té komunikaci, tak ty jsi vlastně říkal v kabině, ale děje se něco takového i na hřišti. Protože, a teďka nemyslím konkrétně v té akademii, ale jde mi spíš, když hrajete jako za Ačko, tak slyšíte se vůbec, jakoby, když řve celý stadion, tak slyšíš, jasně, hráči, který je třeba spoluhráči uprostřed zálohy, asi slyšíš, ale víš, jak když křičíš třeba na levý křídlo, který je na druhé straně hřiště, tak myslíš, že tě slyší, nebo slyšíš ty jeho v tom, víš, v tom hluku, když fandí fanoušci? Ne, tak myslím si, že pravá strana určitě neslyší levou stranu, když něco snaží se říct. Ale myslím si, že člověk, když je v tom centru dění uprostřed zálohy, tak dokáže prostě na toho hráče zařvat na těch 20 metrů do lajny a myslím si, že i když je nějaký hluk na hřišti, tak to uslyší. Jenom byla výjimka jedna, když jsme hráli na San Siro proti Interu Milána, ten hluk byl fakt enormní, tak jsme se fakt vůbec neslyšeli. Neslyšel jsi třeba ani spoluhráče, který byl s tebou prostřed hřiště, jo? Ne, vůbec. Ok, tak to je hustý. My jsme San Siro zažili, tak je to tam fakt hrozné. Tam je to spíš o gestikulaci a prostě něco rukama vysvětlovat, ale slovně určitě ne. A případně asi jako tak při standardkách to asi šlo, ne? Protože to jste byli úplně vedle sebe, tak to asi... Jo, to jo. Ale to zase asi úplně nemůžete si povídat, zvlášť při obraných standardkách, ale hustý, že jakože se neslyšeli vůbec nic, tak to je masakr, no. Okay. Ale že ty jsi kapitán, tak se snažil určitě nějakou dirigovat hráčů aj počas zápasu. Dochádza k nejakým, akože určite dochádza, ale tak sa to spýtam, nejakým konfliktom aj počas toho zápasu? Že proste nejak sa tam hráči pohádajú, alebo... Jo, tak myslím si, že je to proste... Že to je normálne ve fotbale a i na okrese sa třeba hráči pohádají a ešte když hrajete proste o nieco víc, že hraje sa o prémie třeba, nebo proste hrajete o nejakú trofej, tak ten starší hráč třeba ho něco naštve a dokáže zařvat na toho mladšího a tak je to třeba i v tom dorostu, že prostě když je ten hráč lídr nebo skoro nejstarší v tom týmu, tak a když mladší hráč tu situaci ještě nevnímá, jak by ho měl vnímat, tak mu to jako tímhle připomene, což si myslím jako, že je normální. Hele, pamatuješ si, že jsi za něco dostal takhle seřváno? Jestli si pamatuješ nějakou situaci, kdy třeba v zápase a pokud ne v zápase, tak na tréninku, třeba když si přišel do Ačka, víš, a od někoho právě z těch zkušenějších, jestli jsi takhle dostal nějaký CRS, nebo si na nic nevzpomínáš. Tak teď nemám v hlavě nic, na co bych si jako takhle,
takhle vzpomněl z toho tréninku, takže nespomínám si. Jako OK. určitě jsou tam věci, že dáte špatnou přihrávku a ten hráč na vás zařve, ale to nejsou jak kdyby hádky, které jsou nějaké výjimečné. Chápu. Já se ještě vrátím k tomu, akože, že jsi byl kapitán 19. aj Česka, aj PSV. Musíš jako kapitán riešiť aj nějaké konflikty iných ľudí, že ty v tom nie si akože priamo začlenený, ale si kapitán, tak musíš to nejako riešiť, alebo je to také, že oni si to musia vydiskutovať? Ne, tak když je prostě něco vyhroceného, tak určitě do toho jako kapitán musíte zasáhnout, protože v té kabině musí být takový pořádek, co se týče jako chování a měl by tam být určitý respekt vůči ostatním spoluhráčům. I když spolu třeba nemusíte jako vycházet, tak prostě na tom hřišti a v té kabině se prostě chovejte tak, aby se nic nestalo, no. A to jsme taky měli, tak nám to říkali trenér Van Bommel, že prostě nemusíme spolu vycházet mimo hřiště, ale na hřišti a v té akademii prostě se budeme chovat jako jeden člověk. Luky, můžeš ty? Hele, a co se týče jakoby toho, takhle toho vycházení, jak jsi teďka říkal, tak jsou určitě v kádru nějaký hráči, který třeba nejsou úplně jakože sympatický, to je jasný, to se vždycky najdou jakože skupiny, ale je třeba v týmu nějaký hráč, který fakt ho jakože většina třeba nemá ráda, ale samozřejmě na tom hřišti se musíte samozřejmě chovat takhle, ale spíš jestli je tam i třeba, a nemusí to být jako jeden a vůbec nemusíš jmenovat, ale spíš mi jde o to, jestli jako jde třeba vycházet s někým, koho většina kabiny nemá ráda. Tak to je pak potom složitější, no, ale měli jsme i Váčku jednoho hráče a prostě většina kabiny ho právě neměla ráda. A už tam není, jo? A potom, už tam není. Okay. A už to potom prostě bylo složité v tom, že i na tréninku už se to docela vyhrocovalo a prostě byli záměr na tréninku třeba i sejmout, aby si uvědomil, že u nás týmu a jsme jeden tým. Okay. Takže i to se děje prostě ve velkém fotbale. Hele, a čím to jako bylo? Bylo to tím, že se choval třeba nějak arrogantně nebo soloval, nebo víš, jakože čím si to jako způsobil, že vlastně se proti němu otočila většina kabiny? Přesně tak, tyhle vlastnosti měl prostě, že se nedíval okolo sebe, díval se na sebe a to je pak složité. Okay. No, dostáváme se k tvýmu vlastně teda debitu v Ačku, tak proti komu to bylo a jak ty si na to vzpomínáš a zároveň by mě ještě zajímalo, jak vlastně ti to trenér vůbec řekl a kdy ses jako dozvěděl, že nastoupíš ten svůj první zápas, kdy budeš debitovat. Tak když nebudu počítat přáteláky, tak můj premiérový start byl v poháru v roce 2018, myslím na podzim, proti Excelsior Maasluis, což je třetí liga v Holandsku. A dozvěděl jsem se to tak, že s většinou s Van Bommelem jsme měli den před zápasem, on tomu říkal walking football, Že jsme postavili dvě jednáctky proti sobě a tam nám začal do toho vysvětlovat různé taktické věci na zítřek, jak z obraného, tak útočného pohledu. Takže tam jsem prostě věděl, že jsem v základní sestavě, protože ta sestava den před zápasem je víceméně už jasná. Aha, takže on ti to vlastně přímo neřekl, jenom tě postavil do toho týmu a ty si věděl, že většina z těch hráčů je v základu. Přesně za normální. OK. A bavil se potom s tebou nějak po tréninku, nebo oznámil ti to, nebo jak to vlastně probíhalo, protože debit je jako dost velká věc. Víš, tak jestli to s tebou ať už hlavní trenér nebo nějaký asistent řešil nějakým způsobem. Jo, tak jak si tak děláme ten walking football, nebo dělali jsme, tak ty trenéři, ty hráči pak obchází a říkají jim různé individuální taktické věci. A došel za mnou prostě i trenér nebo asistent a říkali mi, ať se snažím prostě, ať hrají to, co hrávám normálně a ať se nestresuji. A ten svůj debut v Ačku si teda hned byl v základní sestavě, nenastoupil si někdy poprvý z lavičky?
Ne, debut Váčko byl v základní Okay. sestavě. To je dost zajímavý, protože mně přijde, že jako drtivá většina hráčů, co tak sledujeme fotbal, nevím, jak to máš ty, Vilko, ale podle mě jako v drtivé většině případů jako debutují hráči z lavičky, ne? No, asi áno. Tak teraz rozmýšľam. Jako já, když si to tak pamatuju, tak to vždycky bylo tak, že víš, že nastoupili na posledních 10-15 minut, nebo aspoň kluci v United, co jako hodně sledujeme, tak málo kdo, hodně málo kdo, ví, že by přišel z akademie a šel hned do základu. A asi máš pravdu, no. Nebo jak to máte jakoby celkově, no povídej, povídej. Tak možná je to i o tom, jak to ten klub má nastavené prostě. Že tady je ta koncepce prostě jiná, že mladí hráči dostanou šanci, pokud si ji zaslouží a jedno, jestli je mu třeba 17 nebo 23 a jestli je to od základu nebo z lavičky. A trénoval si už pred debutom pravidelne s A týmom, že už si vedel, že tá šanca je skutočne blízko, alebo to bolo úplne že nečakané? Ano, trénoval už vlastně, to byl někdy konec září a já jsem vlastně už od začátku července, od tréninkového kempu, jsem byl normálně záčkem tréninku. Hele, a byl to velký skok z té juniorské ligy vlastně jednak to trénování, ale hlavně ty zápasy s Ačkem, tak byl to hodně velký skok, anebo si myslíš, že už vás na to jako dost dobře připravili vlastně v té juniorce a zas tak velký rozdíl to nebyl? Tak byl to velký skok. Nebo když to řeknu takhle, tak oproti juniorce to velký skok je. Ale my jsme na to byli připravovaní, takže nás dostávali do toho tréninku s tím Ačkem. Ty tréninky v Ačku jsou fakt na vysoké úrovni, trénuje se třeba 2,5 hodiny na hřišti denně. A hráváme tam jako modelované zápasy a ty zápasy mají takovou úroveň, že potom, když člověk nastoupí do té holandské ligy, tak to takový skok není, protože už je na to připravený tím, jak se trénuje. Hele, a trénujete 2,5 hodiny, o to mně přijde docela dost dlouho teda, jako, nebo jak probíhá takový trénink, je to, když je sezóna, když jsou zápasy, tak jsou jednofázový, nebo máte dvoufázový, že máte dva tréninky denně, nebo jak vlastně probíhá tvůj den? Máme vlastně dvakrát týdně dvoufázové, když je sezóna. A zbytek prostě jednofázové a jeden den v týdnu je volno. Úplně. To je většinou po zápase, ne asi den. No, většinou to míváme 3 dny před zápasem. Aha. Volno. A po zápase teda trénujete vždycky, jo, hned. Prostě záleží na situaci, kdy je další zápas. Občas máme volno, občas ne, takže to není zase pravidelné. No a jak vypadají takový ty pozápasový tréninky? Dejme tomu, pro hráče primárně, co hrajou v základní sestavě, tak je to tak, že hrajete zápas a další den trénujete naplno, anebo je to rozdělený jako na skupinky, že ten, kdo hraje v základu, tak má po zápase jakože volnější trénink, že mají třeba jenom výklus, nebo mají zkrátka jednodušší věci, a naopak hráči, kteří nehráli, tak trénují jako tvrdě, vlastně možná, aby se dostali trošku co nejblíž k těm hráčům, kteří hráli v základu skrz jako zápasový tempo. No, přesně jak říkáš. Prostě zápasová skupinka se vyjezdí na rotopedu, protáhne, vyklusne, to je individuální, a ti hráči, kteří do toho zápasu nezasáhli nebo zasáhli prostě na míň minut, tak mají tvrdší trénink. Hele, a ještě k těm tréninkům, tak vy trénujete teda, dejme tomu, jednou denně většinou teda. A jak takový trénink jako probíhá, nebo co tam děláte ty celý 2,5 hodiny, protože to já jsem asi neslyšel ještě nikde, že by trénovali také dlouho. Já většinou, co jsem jako tak slyšel, četl, tak většinou to bylo, že hodinu a půl se jako trénuje ve většině týmu. Což nemusí být úplně pravda, ale tak nějak z těch zdrojů, jako jsem se k tomu dostal. Tak jak vlastně probíhá takový 2,5 hodinový trénink? Je to nějak rozdělený na různé fáze, nebo je to po každý úplně jiný? Tak ten trénink trvá ještě díl, ale nepočítám do toho ještě kdyby tu aktivaci před tréninkem, kdy je hráč v posilovně a dělá různé cviky. Třeba to vychází na 20 minut, 30 minut. A následně ten trénink na hřišti prostě je složen z rozcvičky
a následně z přihrávkových cvičení z různých pozíček, které se pořád inovují a prostě je víc variant jednoho cvičení. A následně podle toho, co je za trénink, tak buď nějaké taktické věci nebo různé střelby, hry, a ten trénink prostě vyjde tak, že toho hráče to baví, ani ten čas tolik nevnímá a najednou přijde do kabiny a zjistí, že trénink trval 2,5 hodiny. Takže A co děláte jakoby po konci tréninku? Skončí trénink a je tam potom ještě dejme tomu nějaký stretching nebo nevím, jedete ještě na kole, víš, nebo jak vlastně jako končí ten trénink? Jestli to je tak, že končíte na hřišti a jdete do kabiny, anebo ještě je tam nějaký takový jakože ukončení, který děláte po většině tréninku? tak zase je to individuální. Někteří jdou na rtope, někteří se jdou protáhnout. Většinou, když takhle po tréninku přijdem do kabiny, tak půl hodiny od toho je oběd. Takže máme společný oběd a následně po tom obědu bude posilovna, jak týmová nebo individuální. A tak prostě, jak ten hráč chce, tak to, si to odpoledne může zařídit. Chápu, takže máte vlastně povinný ty tréninky dopoledne, oběd a potom odpoledne už máte vlastně volno s tím, že kdo chce, tak může jít do posilovny. Přesně tak, akorát dvakrát týdně prostě to odpoledne taky povinná. Takže keď máte dvojfázový tréning, dajme tomu, že ideš akože do toho tréningového centra, dajme tomu o 9 ráno, vymyslím si, Jo, a přesně. vráca sa kedy? A vracím se třeba kolem 4. hodiny. Keď máte dvojfázový. Domů. Jo. Čtvrté, páté, no. Čiže proste ako keby normálna pracovná doba proste, ako na Slovensku, v Česku, od 8 do 5. Jo, přesně tak. OK, zaujímavé. Hele, a ještě jakoby k těm tréninkům, tak je to tak, že většina hráčů si, i když nejsou ty dvojfázoví, tak jdou na tu druhou fázi, anebo je to tak, že třeba jenom nějaká menší skupinka vás? A to je otázka i na tebe, jak to máš vlastně ty, jestli jakoby chodíš častěji do té posilovny i v momentě, kdy třeba nemáte dvoufázový, a nebo je tam zase důležitý i ten odpočinek, že je občas potřeba se jako odpočnout a regenerovat. Tak většinou tam zůstávám. Ti mladší hráči většinou na sobě ještě pracují v posilovně po tréninku. Starší, že jo, třeba 30, starší 30 let jdou domů, což je logické, ta regenerace už je jiná, jinší u nich. A máme tam i takovou skupinku, že tam zůstáváme o trochu díl a hráváme ještě kulečník. Takže i to je důvod, proč tam zůstáváme tak dlouho. Hele, a dáváte si nějak extra jakoby i třeba střelbu nebo případně jakýkoliv jiný věci na hřišti, víš, že si chcete třeba natrénovat dlouhý přihrávky, centry nebo tu střelbu, tak určitě vás asi pustí na hřiště, pokud chcete. Jo, to, ale myslím, že jak tréninky jsou náročné a dlouhé, tak jsem se nesetkal prostě s případy, že by hráč ještě chtěl jít sám potom na hřiště. Většinou to bývá tak, že po tréninku tam ještě zůstane třeba na 20, na 20 minut, na půl hodiny a ještě piluje prostě ty věci, které chce. Ale jinak ne. Hele, a ještě jakoby k té regeneraci. Tak co třeba můžeš doporučit mladým klukům, který třeba jako prostě hrajou fotbal a co je podle tebe, protože regenerace je určitě důležitá, ne? Prostě máš tvrdý trénink, ale potom potřebuješ nějakým způsobem i regenerovat. Tak máš něco, co bys ty třeba doporučil, co je dobrý dělat po tréninku? Případně třeba, víš, jako i pár hodin po tréninku klidně. Tak já určitě doporučuji stretching po tréninku a nebo večer doma. Potom ledová vana. To je taky hodně, myslím, populární poslední dobou. A potom třeba sauna nebo různé takové aktivity, ale to až třeba večer, když hráč chce ještě něco pro sebe udělat. A čo sa týka stravy, máš v tomto nejaký prísny režim nastavený klubom, alebo si prísny sám na seba ty, alebo ako to máš so stravou?
Tak už vím asi zhruba, co moje tělo očekává od toho, co budu jíst. Takže jsem měl jako čas na to vyzkoušet si různé věci a následně jsem vyhodnotil prostě, které věci mi vyhovují víc třeba před zápasem, po zápase a tak dále. A od klubu máme, že vždycky snídaně, obědy a klub spolupracuje s jedním obchodním řetězcem, který nám dodávají i jídlo na večer, když ten hráč má o to zájem. Můžeš klidně jmenovat, to je v pohodě, reklama tady v klidu. No nevím, jestli to budou znát někteří, jmenuje se ten obchod Jumbo. Ok, pracoval jsem tam. Fakt? No, dva měsíce v skladě. Fakt jo, to je zajímavé. A právě jsem myslel, že přesně pověš tento, doslova jsem na to čakal, či to byli oni. Ten svět je malý, no. No, a jinak se týká toho jedla před zápasem, tak na to jsem se chcel konkrétně opýtať. Aká je strava v deň zápasu? Môžeš kľudne aj povedať, že čo konkrétne ješ pred zápasom? Dajme tomu, že hraješ o 4. A ako to vyzerá, čo sa týka stravy? Tak když hrám kolem 4., tak nedávám si budíka. Prostě vstanu až se mi bude chtít. Což třeba může být kolem 10. hodiny. Dám si vajíčka, potom třeba toasty s arašidovým máslem, které je moje oblíbené. Následně třeba 3 hodiny před zápasem máme sraz. Jdu na sraz, máme zrovna jídlo. Většinou si dávám špagety s kuřecím masem. A to je tak všechno, co před zápasem jím. A ještě potom ty určité suplementy před zápasem, jako kofein a různé prostě energetické tyčinky a tak dále. Banán. OK, zaujímavá tato část. Pokud jdeme na sezónu. Já bych ještě, jo, můžem, ale k tomu postu, že vlastně, Mišo, ty jsi vlastně primárně střední záložník. Ano, přesně tak. Ale nastupoval si dost často i na levém beku, tak proč tomu tak bylo a který post ty sám preferuješ? Tak preferuji středního záložníka, protože to hraju už od začátku, kdy jsem s fotbalem začínal. A s levým bekem před sezónou jsme měli přípravné zápasy. Odešel nám back Angelino do Manchester City, co teď hraje za Lipsko. A následně byl problém s obránci, že PSV nemohlo nikoho přivést. Pak přivedli vlastně dva hráče, jednoho z francouzské ligy a jednoho ze španělské. Ale nebyli prostě seznámeni s tou taktikou nebo s tím týmem natolik, že by hned do toho zapadli. Takže ten levý back, co přišel ze Španělska, tak šel hned do generálky, první poločas, nedařilo se mu. A Fambuml věděl prostě, že když mi dá na jakýkoliv post, takže prostě udělám maximum a budu se snažit. Tak mi dal na levého backa, druhý poločas, zaujal jsem a následně 4 dny na to jsem hrál kvalifikaci Ligy mistrů proti Bazileji. A vlastně od té doby jsem tam zůstal. Hele, což je mimochodem super, to tě chválím, protože právě takovýhle hráče určitě každý trenér by chtěl, takže to, že má trenér v tebe takovou důvěru, že tě dá i na jiný post, který je vlastně úplně, ale totálně mimo to, co ty normálně hraješ, tak to je super, tohle se ti bude určitě hodit v budoucnu. Takže uvidíme. Skvělý. Ale je to iba dočasné riešenie, pretože je známe, že PSV vlastne v januári podpísalo na hosťovanie Ricarda Rodrígueza z AC Milano. Bude sa meniť týmto nejako tvoja pozícia napríklad v ďalšej sezóne? Jo, určite. Ja si myslím, že proste do nové sezóny nebo do prípravy pôjdu s tým, že sa zase budú koncentrovať jenom na stredního záložníka a budú opäť bojovať proste o miesto v cestave. Ale ještě k tomu levýmu bekovi. Jak tobě samotnému se tam hrálo? Protože měl jsi to vlastně přes nohu, byla to úplně jiná pozice, tak v
V čem to třeba bylo jiný než ten střední záložník a jak ty si sám na to zvykal? Jako, bylo to hodně náročný? Tak přesnou jsem to neměl, protože jsem levák. Aha, ty jsi levák, okay. Tak to mění jakože hodně, okay. Takže jako, je to jiné v tom, že hráč vedle sebe má jenom lineu, že jo, a většinou, když je prostě na středním záložníkovi, tak má víc možností, takhle když to řeknu. Takhle, když je člověk na té lajně, tak může hrát jenom po lajně, anebo třeba do středu. Což je jako jiné a myslím si, že mě to jako v určitých chvílích i omezovalo. Mm-hmm. A prostě myslím si, že nejsem nejrychlejší hráč, takže dalo se čekat, že to bude jenom dočasné řešení, ještě pak, když jsem se zranil, tak to jenom potvrdilo. Ale zase mám dobrou fyzičku, si myslím, že dokážu prostě za ten zápas naběhat okolo 13 kilometrů. Ale prostě ta rychlost mě taky limitovala v určitých chvílích, chtěl jsem si s tím poradit prostě, jak bylo v mých silách a doufám, že si mi to, že jsem nesklamal až moc. Takže nemusíme, akože, nebudeš ľavý obranca. V dlhodobom horizonte. Nevím, jak třeba zamýšlí to teď v reprezentaci, kde vlastně jsem v 21 a poslední dva zápasy jsem odehrál na levém beku. trenér ví, že chci hrát středního záložníka, ale tlačí mě do toho levého obránce teď, ale to je prostě na těch trenérech a jak říkám, i když třeba budu naštvaný, že tam zrovna hraju, tak i pro ten tým a pro ty spoluhráče jsem připraven odvést maximum. Mm-mm. Chválíme. Jo, veľmi. Máš niečo, Lukáš? Máme tady ešte to, jakoby teďka nic, ale tak ešte tam sú další otázky, tak môžeš klidne pokračovať, ja som teďka mluvil dosť. Mm-hmm. Čo sa týka toho, ešte sa vrátim k tomu ľavému bekovi. Predstav si situáciu, že aj v ďalšej sezóne by ťa proste využívali na tej pozícii. Zvažoval by si napríklad nejakú zmenu, že fakt chceš byť stredný záložník a teraz chceš odísť z toho klubu, alebo by si sa nejako prispôsobil tej pozícii? Po prípade, ak by prišla nejaká ponuka a povedali by ti, že rátame s tebou ako stredným záložníkom, lákalo by ťa to možno viacej? Tak říká sa nikdy, neříkej nikdy, ale mám PSV prostě rád, mám im ešte co vracet, takže i kdybych měl odehrát tu sezonu na levém beku, sice by to bylo proti mé srsti, ale prostě hrát v takovém klubu je čest, takže pro mě je jedno, jestli to bude golman nebo útočník, takže já bych jakože byl rád za každou zase minutu. Trufal bys si z tvojho výškova i na golmana, jo? Teď jsem v tréninku to zkusil. Okay. Ne, to je ze srandu jenom. Prostě to říkám jenom tak s nadsázkou, ale prostě každá minuta v tomhle klubu je pro mě čest, to jsem chtěl říct. Mm-hmm. Čo sa týka tých minút, tak ty si vlastne v sezóne 18-19 odohral 11 zápasov v lige. V tejto sezóne si odohral 14, tak ako by si tieto sezóny zhodnotil po individuálnej stránke? Si s nimi spokojný, čo sa týka tvojich výkonov a odohraných minút? Tak co sa týče minút, tak sem, pretože minulou sezónu som vlastne odohral asi 13 zápasov. Když to budu počítat i z Ligu mistrů, z Ligu mistrů a s pohárem. A tuhle sezonu to bylo 22 zápasů. Taky se všemi soutěžemi, takže co se týče minutáže, tak jsem velmi spokojený s výkonama. Je to těžké takhle říct, protože to byla moje první sezona na jiném postu. Takže nemám nějakou laťku, podle které bych se porovnával. Ale můj osobní pocit byl, že ze začátku to bylo dobrý, dařilo se nám jako týmu. Následně přišel útlum, jak týmový, tak i můj. A tolik se nám nedařilo. A potom přišlo zranění a dá se říct, že to mi ukončilo sezónu, protože jsem se vracel a dva týdny na to byla soutěž ukončena. Mm-hmm.
A čo sa týka nejakých výhľadok do budúcna, máš nejaké ciele napríklad do ďalšej sezóny? Čo by si chcel dosiahnuť možno individuálne ty? Možno nejaký počet odohraných minút, zápasov, alebo v niečom sa zlepšiť? Už si nad tým uvažoval? Uvažoval, ale myslím, že každý hráč v našem klubu je takový plný očekávání, protože přijde nový trenér. Každý začne zase od nuly, jak se říká. A pro mě je cíl prostě toho trenéra tak zaujat, aby mě stavěl pravidelně do té sestavy. Určitě ano. Mám tu klasické dvě otázky, které se pýtám stále každého. Ak by si mal vybrať jeden aspekt hry, v ktorom si fakt dobrý, ktorý by to bol? Niečo, čo akože fakt v tom vynikáš a si v tom lepší ako ostatní. Tak ja si myslím nasazení, určitá zarputilosť v obrané fázi. Takže to si myslím, že sú moje výhody. OK, a teraz jeden aspekt, ktorý by si chcel zlepšiť, alebo ktorý na teba tlačia, aby si zlepšil, proste niečo, v čom trošku zaostávaš a chceš to zlepšiť napríklad do ďalšej sezóny? Vždycky to byla pravá noha, ale to si myslím, že jsem teď zlepšil za poslední roky hodně. Takže já si myslím, že ještě asi víc tlačit se do zakončení. OK. Hele, a ještě k tomuhle bych se dostal. Ty jsi hrál teda uprostřed zálohy a byl jsi teda spíš defenzivní záložník nebo ofenzivní, nebo jakože čistá osmička? Defenzivní čistě. A v jakém systému jste většinou hráli? Když si... my jsme většinou hráli jak kdyby 4-2-3-1 a na dva defenzivní záložníky a jedna desítka nad náma. A máš takhle pokyny i z té pozice z toho, dejme tomu, defenzivního záložníka, aby ses jakoby tlačil do koncovky nebo očekávají od tebe nějakým způsobem i góly? Moc ne. Když to řeknu takhle, za Fanbomla jsem vlastně v tomhle systému hrál, protože předtím jsem v takovém systému ještě nehrál. A ty úkoly byly tak, že měl by nějaký jakýsi defenzivní blok z dvou defenzivních záložníků a z dvou středních obránců a zbytek se prostě měl starat o tu ofenzivu a tíhle čtyři hráči se měli starat o určitou defenzivní část, i když se útočilo. Jo, chápu. A hrál jsi někdy i v systému 4-3-3? Jo, to jsem hrál, no. A hrál jsi tam toho defenzivního záložníka, či toho posledního? V reprezentaci ano, dřív jsem to hrával ještě v klubu a v mládeži PSV. Hele, první dva roky. Mě by zajímalo, jaký je rozdíl mezi tím, když hraješ v tom 4-2-3-1, kdy máš vlastně jednoho vedle sebe, taky druhého defenzivního, a potom v tom 4-3-3, když seš úplně sám v té defenzivní záloze, tak co tobě třeba vyhovuje víc a co si myslíš, že tobě víc sedí? A v čem je to třeba jiný pro tebe? Mně to takhle úplně jedno, když to řeknu. Prostě když jsem tam sám na tom defenzivním záložníkovi nebo když tam jsou dva defenzivní hráči, je to jako víceméně jedno. Ale když se hraje 4-3-3 na ty typické tři střední záložníky, tak podle mě je tam větší volnost takhle se třeba odpoutat a jít do 16 z ničeho nic. Okay. A je prostě úkol těch dvou zbylých středních záložníků se dívat, jestli prostě nikdo na té šestce je, okay. Po případě zaujmout to místo. No. Jo. A probíhá tam takhle mezi váma i nějaká komunikace, dejme tomu, nebo určitě jako probíhá, ale spíš, spíš jakým způsobem jako probíhá, když dejme tomu, ty chceš jít dopředu, tak je to fakt závislý jenom na tom, že ty ostatní dva se musí dívat, anebo ty na ně nějakým způsobem zakřičíš, nebo jim dáš pokyn, anebo je to fakt čistě jenom na tom, že oni prostě, když ty se dostaneš dopředu a nabíháš si, dejme tomu, z druhé vlny na centr, tak oni musí automaticky se stáhnout. Tak mělo by to být automatické, že se ti hráči musí dívat kolem sebe, ale v klubu to máme tak prostě, že na sebe zavoláme jménem akorát a řekneme jako zůstaň.
Jo. jednoslovně, takže to zase nic složitého není. Okay. A rozdíl teda, jak jsi říkal, pro tebe není, jestli hraješ s někým vedle sebe, nebo úplně sám v té defenzivní záloze, tak není to pro tebe jako rozdíl. Ne, moc ne. Okay. Vzpomínal si Michal ještě Van Bommela, prostě obrovské jméno, pojem futbalové historie. Poznáme ho z tej futbalovej stránky. Ako by si ho ale nejako opísal, čo týka tej osobnej stránky, ktorú my nepoznáme? Aký je? Či už ako človek, alebo ako tréner? Tak musím říct, že když přicházel do kabiny a ještě jsme ho tolik neznali, tak měl obrovský respekt na hráčů. My jsme byli, že 18-letí kluci v dorostu a teď přišlo takové velké jméno. Když jsme ho znali z individuálních tréninků, takže to zase nic nového nebylo, ale prostě když s ním máte být potom každý den, je to něco jiného. Že jo, každý zná jeho videa na YouTube, kdy třeba dostane během 10 sekund dvě žluté karty a hned červená. Ale jako po lidské stránce si myslím, že jsem nesetkal ještě lepšího trenéra. Prostě jak jsem říkal, už to, že byl v minulosti hráč, tak má určité zkušenosti. Jak to chodí prostě ve fotbalovém světě a dokáže se tak vžít do toho hráče. Protože to určitě taky někdy zažil, že se třeba stalo, že jsme hráli turnaj mezinárodní na PSV, které PSV pořádalo. Ten turnaj jsme byli prostě suverénní, porazili jsme Paris Saint-Germain 3-0, Anderlecht 7-0, Mönchengladbach 3-0 a dostali jsme se prostě tak až do finále, tam jsme prohráli s Interem Milan na penalty a tu penaltu jsem nedal já. A já jsem měl zrovna ten turnaj po náročné mistrovství Evropy, kde jsme skončili taky třetí s 19. A dá se říct, že jsem šel do té sezony bez volna. Takže potom turnaj za mnou prostě došel a říkal mi prostě, že je prostě nadšený z mého přístupu a tak dále, jak hrají, a že mi dává teď týden volno. Uprostřed, nebo dá se říct, že třeba týden před novou sezónou, před ostrým startem. Takže jako to jako se mě vrilo tak do paměti a určitě na to nezapomenu, protože když ho musím porovnat s ostatníma trenérama, tak co se týče jako určité osoby, tak fakt jsem se nesetkal ještě s nikým takovým. A co se týče jakoby nějaký taktiky a podobných věcí, tak byl nějak rozdílný od předchozích trenérů? Byl a tady tímhle systémem, no, že měl prostě v hlavě svůj systém, který nám říkal, že po konci kariéry prostě piloval. On nám říká, že on měl prostě zápisky a už jak byl aktivní hráč, tak si zapisoval tréninky, které absolvoval jako hráč. A takhle se to snažil prostě vyvíjet, inovovat, až prostě přišel na svůj vlastní systém a který prostě zkusil hned na nás a stali jsme se prostě hned mistři ligy a tak to šlo dál. A proč vůbec vlastně skončil, nebo co vlastně vedlo k tomu, že budete mít od nový sezóny novýho trenéra? Tak nedařilo se nám jako výsledkově tuhle sezónu, i když si myslím, že to taky bylo předčasné rozhodnutí, že ho hned vyhodili a hlavně kvůli tomu, no. Jinak v kabině jako s nikým problém neměl a spíš jenom po té výsledkové stránce se to zrodilo. A jak na to vůbec teda reagovala kabina, když ho vlastně teda vyhodili? Nebo jaký bylo možná tvoje, když ty ses to asi dozvěděl, nebo takhle, jak ses to vlastně dozvěděl? Den po zápase hráli jsme s Feyenoordem venku, prohráli jsme 3-1. Ten zápas už jsem nehrál, protože jsem byl zraněný. A otevírám dveře od kabiny, z ničeho nic mi cinkne telefon. A na něm zpráva od našeho týmového manažera, že s dnešním dnem jako končí spolupráce mezi PSV a trenérem Van Bommelem. Takže docela jako nečekané rozhodnutí, nikdo to nečekal z kabiny a bylo to docela emotivní ten den. A aká bola tvoja prvá reakcia, keď si tú SMS-ku prečítal? No, jako docela šok, protože dá se říct, že mě provázel na té cestě z juniorky
až do A týmu, dal mi prostě šanci, dal mi důvěru, i když mě stavil potom na jiném postu, tak jsem mu nic nezazlíval a prostě osoba, na kterou určitě nezapomenu v kariéře. Mm-hmm. A jaká potom byla, nebo takhle, bavil jsi se s vlastně s Bommelem ještě potom, co ho vyhodili, nebo víš, jestli bylo jako nějaký rozloučení s hráčema, nebo vůbec nic takového, že jak to probíhalo? Měli jsme trénink jsme ani neměli, kvůli tomu, protože vyhodili asistenty zároveň s ním. Okay. Následně za nějakou hodinu přišlo vedení, sportovní manažer a technický ředitel a sdělili nám prostě, proč se k tomu, no nevím, jak to říct prostě, proč se to uskutečnilo. A potom asi zhruba půl hodiny od toho setkání jsme jeli na stadion, kde čekal Van Bommel s asistenty a rozloučil se s náma. OK. A jste ještě, nebo takhle, ty konkrétně seš nějak jako ještě v kontaktu vlastně s trenérem? Nebo jak je to vůbec dlouho? To bylo asi někdy jako určitě před karanténou, že jo? V prosinci to bylo. Aha, to už je v prosinci, OK. No a byl jsi v nějakém kontaktu od té doby vlastně s Van Bommelem, nebo vůbec? Jo, v kontaktu jsem i vlastně doteď, takže... Mm-hmm. Takže si občas mi občas napíše, jak se daří a tak dále. Okay. A prostě normálně to probíhá, jako to probíhalo předtím, ta komunikace přes ty WhatsAppy a tohle, ale akorát teď se prostě s tím trenérem nevidíme. No. Prostě komunikuje takhle s každým hráčem skoro z našeho týmu. Takže myslím, že je v pohodě. OK. Vilko, ty tam máš ještě na závěr ty otázky, který jsi chtěl dát na úvod. OK. Mám tu ještě také otázky, jako byla Práža, které jsem chtěl dát na úvod. Tak, Michal, sleduješ futbal aj aktivně? Akože v televizi? Sleduju futbal i v televizi. Lebo mali jsme tu už chlapcov, kteří prostě povedali, že na to ani poriadne nemají čas. Čiže fakt prostě... Tak to okay. Si nemyslím, na to je vždycky čas, podle mě. S tím souhlasím. OK. Máš aj nejaký klub, ktorý sleduješ takže pravidelne? Po prípade, ktorému fandíš? Fandím londýnske Chelsea. OK. Takže nejvíc sleduješ zápasy Premier League? Premier League a Bundesligu. OK. Čo sa týka, je ten Chelsea aj taký klub akože vysnívaný, ktorom by si chcel zahrať? Jo, určitě je to sen si tam zahrát, nebo aspoň na tom stadionu, na Stamford Bridge, ale prostě je to ještě dlouhá cesta a prostě o tom teď ani neuvažuji, soustředím se teď na PSV a uvidíme, co přinese budoucnost. Máš aj nějakého oblíbeného hráča, či už z historie, který už aktivně nehrává, po případě teraz někdo, kterému tak jako... Líbil se mi dřív Frank Lampard v Chelsea, následně jsem měl oblíbené hráče z jiných týmů, což byl Xabi Alonso, a teď je to Marco Verratti z Paris Saint-Germain. OK, to je asi všetko moje strany. OK. Hele, ještě já bych se dostal jakoby k těm oblíbeným hráčům, protože Lampard byl asi tvůj oblíbený, když jsi byl nějak mladší, ne? Jo, přesně tak. A teďka v poslední době, protože mě to dává i smysl s ohledem na tvoji pozici, že Xabi Alonso nebo Verratti dávají jakože mnohem větší smysl, aby si sledoval jakoby nějak detailně vzhledem k tomu, že jsi říkal, že jsi defenzivní záložník. Přesně tak. A je třeba něco, co takhle si bereš od těch hráčů, že dejme tomu nějaký třeba herní aspekty, že sleduješ to spíš, nebo takhle jinak se zeptám. Sleduješ ten fotbal tak, že se jdeš prostě podívat na fotbal, anebo to sleduješ tak, že si řekneš, v tomhle zápase hraje Verratti, v tomhle zápase hraje Busquets a jsou to jakoby defenzivní hráči.
tak sleduješ, jakoby, že se zaměřuješ konkrétně na ně, anebo spíš tak jako obecně, že se prostě koukáš na fotbal? Tak když jsou tam hráči, kteří mě fakt zajímají, tak se zaměřím na ně. To je prostě, když je Slovácko, tak sleduju bráchu, jak se chová a jak hraje. Tak sleduju prostě Veratio, když hraje Paris Saint-Germain zápas, tak se zaměřím na něj a snažím se obkoukat nějaké věci. A napíšeš bratovi, že jako hrál ten zápas, popřípadě ho skritizuješ? Ne, to ne, tohle zase si neděláme, to mi přijde jako absurdní. Mm-hmm. To ma tak zaujímalo, vieš, že proste toto zlepší, alebo toto si robil zle a tak, vieš, či mu to aj tak povieš, alebo ne, si to nechávaš pre seba. To si nechám ako, to si nechám pro mňa, no. Okej. A ja som chtiel ešte dostať sa vlastne k tomu, že ty sa i třeba díváš, nebo nedíváš, když hraješ vlastne zápasy, tak dostáváš jako nějaký rozbor toho, jakým způsobem si hrál a co třeba si v tom zápase jako udělal špatně, teď myslím nějaký jako pozápasový analýzy od trenérů, jako konkrétně jakože pro tebe, víš, jestli to je, že třeba v téhle chvíli, když se stane tahle situace, se s ním pohybovat jakoby v tomhle prostoru a nebo jakým stylem jakoby směřovat přihrávky a tak dále, tak jestli přichází ať už vlastně od bývalého nebo od současných jakoby trenérů, jestli přichází nějaká takováhle zpětná vazba, která je jako víc detailní konkrétně na tebe k tomu konkrétnímu zápasu? Určitě, máme to, i když v mládeži to bylo prostě častěji, měli jsme to skoro po každém zápase, teď je to třeba jednou za měsíc, máme rozbor jednotlivých postů a vždycky to je tak, že má třeba po tréninku volno mezi obědem, posilovnou, tak trenér si nás zavolá ty hráče nebo jednotlivého hráče a snaží se nám vysvětlit, co přesně očekává od nás nebo jak jsme hráli. Mm-hmm. A jinak prostě mám učit na Instatu a po každém zápase sleduji ten svůj výkon. To je super, to jsem se chtěl právě zeptat, ale jestli používáš takhle i svoje, tak to je výborný. To je super jakoby zpětná vazba. Takže no. Super, já jsem velice spokojen, máme asi všechno. Jo. A nesekalo se to dneska. Dneska výborná práce, nahráváme to sice na potřetí, ale na potřetí to bylo dokonalý, takže jo. Výborný. Teďka ještě, aby se uložil zvuk a budu úplně spokojený. Jo. Ty jo, no. OK, hele, tak máme všechno. Já ti děkuju, nebo my ti oba děkujem, že jsi v první řadě přijal pozvání k nám tady do rozhovoru. A zároveň bych chtěl dodat, že jsem byl velice, velice spokojený s odpovědma, který si říkal. Ne konkrétně jako směrem ke mně, ale směrem k tvojí fotbalové kariéře. Líbí se mi, jak to máš v hlavě nastavený. Já to jakože mega chválím a jsi první, komu to říkám. Děkuju, vážím si to. Jo, jakože fakt hodně dobrý. A možná je proto si tam, kde jsi. Mm-hmm. Takže děkujem, určitě se ještě někdy uvidíme a můžeš, Vilko, ukončit ty. Takže Michal, my tě ještě raz ďakujeme vám, že jste to dopozerali do tohto momentu, no a lúčíme se s vámi. Ahoj. Ahoj.